Tak chtěla bych přivítat první návštěvníky prvního otevíracího dne v této turistické sezóně. Na hradě Rychenburg jsou teďka k nahlédnutí, k vidění celkem 3 expozice. Historie o Rychenburském panství, která se neustále doplňuje, aby byla v co nejideálnější formě a opravdu monitoruje jednotlivé etapy hradu a jeho vývoj až v podstatě do ledna roku 2021, kdy jsme hrad převzali od sociální péče. A v druhém nadzemním podlaží jsme otevřeli expozici domácnosti bytu správce panství. A tady sice posledních 300 let žádná šlechta, nikdo nebydlel, ale návštěvníkům chyběl pohled do autentické atmosféry. A vzhledem k tomu, že jsme měli volné prostory, tak jsme ze sbírek našeho regionálního muzea v Chrotimi, případně i sbírek muzea ve Vysokém Mýtě či muzea v Chrasti, vytvořili 6 krásných pokojíčků, které pohledem do jejich interiéru představují tu autentickou atmosféru první poloviny 20. století. Máme tady otevřenou i hradní galerii v přízemí na nádvoří hradu a ve sklepení hradu je nová expozice o útrpném právu. A jsou tam představeny jednotlivé prvky vyslýchání, ať už zadržených nebo potom i vězňů a jejich trestání. Krásně se nám to hodilo do interiéru sklepení, které pochází ze začátku 14. století nebo z období, kdy byl hrad postaven. Viděli jsme, že tady je i bylinková zahrada. Upravujeme samozřejmě i okolí hradu a hradní zahradu, v té byly nové rododendrony a máme i po pravé straně při vstupu do hradu a bylinkovou zahrádku, kde je na 40 bylinek, a u kterých skoro už teď jsou a cedulky o původu těchto bylinek a na jaké léčení je možno využít. Víme, že se připravuje také jedna velká akce, která bude někdy pravděpodobně v červenci. O co se konkrétně bude jednat? A budou to hradní slavnosti, v jejich tradici pokračujeme a opět zde bude program jak pro děti, tak pro dospělé. A další velkou událostí pak bude hradozámecká noc ke konci srpna a spoustu dalších kulturních akcí, o kterých se návštěvníci dozví, jak na našich webových stránkách, tak hlavně na facebookových stránkách Hrad Rychenburg.